udělat, co ho napadne, vzít páničku a zalít jí ohně. Tohle v životě nikdy nedělejte. Sami teď uvidíte, co udělá pánička, do které nalijete olej. Vidíte to sami. Tak, ale jste v tomhle případě Justin Bieber a podívejte se, jak dopadl. Hodící pálička se vždy hasí jedním z působů, jeden z toho může být zrovna tohle. Jednoduchá věc, naroštěný hadr, přehodím přes pánek, udusím tím pánem, tím tu odepřu vzduch, který ho podporuje v hoření. Co jste tady teď viděli, bylo to, že při styku rozžáleného oleje s obyčejnou vodou dojde k chemickému štěpení a dojde k obrovskému odpařování vody. Stává se, že 1 litr vody takhle se v tomhle případě se odpaří až třeba i na kubík páry, což je teď mi říká Radek 1700 litrů páry. Je to obrovský množství, který vás zasáhne do obličeje, může vám potřísnit tělo. Ten olej, který z toho vyšplivne, může vás potřísnit, může hořet i na vás. To znamená znovu, opakuju, hořící olej na pár více nikdy nehaste vodou, ale například takhle hadry. Po případě, pokud máte květináč, může to být i hlída z květináče, může to být písek, pokud máte při ruce, ale vždy je potřeba oheň nehasit, ale udusit.